pak ty. Jasně. Já jsem taká, že bych to ani nechtěla, protože to peníze dát. Jede nebo co? Utratí všechny peníze. Asi nevíš, že máš přednost. Teď ještě na mě čumí jak, tyjo. Já jsem myslela, že máš tu přednost. Jakože jedu rovně, tak mám přednost, jo? Co robí? Má prostě běde. Jsou chudé?